musíš ten hned zatají zimmer. Jo, to se vyhoupneš. Doufám, že tam spadneš. Jo, tam. Tak to bylo slušný. Nebo velkým? Už ani nevím. Všechno malé. Ložnice. Dětský pokoj. Koupelna. Chodba. Obývák opět. Pozdravte. Nálada pospřa. Pláž je plná lidí. Nám s Vláďou je to jedno. Stánky, restaurace, hlavně lidi.